čem vlastně tady tohle bude. Dost jsem se bavil s lidma, vlastně, tak se narážel na to, že vlastně neví, k čemu všemu tak bydla použít, nebo co všechno bydla obsahuje. Bydla se vlastně nosí názvem, jako, že to je all-in-one DevOps tool, což znamená, jako, s tím, mě to trochu otravuje, protože jako DevOps se říká úplně všemu, ale bydla je vlastně společnost, která jako, provozuje dokýdink a důležitě vytváří nástroj, který vytváří bydla samotný, takže opravdu jsou zastánci DevOps metodologii, vlastně celý svůj vývoj provádí jako open source, ale jestli bych to řekl, je to extrémně open source. Mají všechno, co dělají, je vlastně publikované, všechny meetingy jsou vlastně vypadly. Takže je to ideální jako firma, kterou a ještě taky všichni zaměstnanci jsou remote kompletně. Takže je to fakt ideální firma jako na tom echelonu toho, jak může vypadat open source development, jako fakt agilně a fakt jako v DevOps stylu. A takže oni vlastně vytváří ten nástroj a většina těch nápadů a řešení v GitLabu je těch typických 80% řešení, že něco vytvoří, třeba to pak rok, dva, je v GitLabu jako nějaká feature a pak jíte prodělali pořádně jako 100% use case. Přijímají taky requesty od enterprise a většinu enterprise feature po určitém čase vlastně pušou dál, teda pušou do těch prvních verzí. Takže to asi tak uvodu k hlavu. Ohledně toho lépe, to bych asi dneska škrtl, protože jsem se 4 hodiny snažil nastavit jako AutoDevOps, tak aby běžel skupenky s klastrem a se 4 klastrama a různý verzi, mi se mi to nepovedlo, takže vám dneska jen ukážu screeny, nebo screeny, časy dokumentace, jak vlastně by AutoDevOps měl vypadat. Jedno z feature vlastně GitLabu, kterou ne možná každý zná, protože je celkem dobře schovaná, je Web IDE. Co to vlastně znamená, je, že každý repozitář má vlastně editor v sobě. Takže když třeba dělám na nějakém merge questu a potřebuji prostě fixnout pár věcí, tak kliknu na Web IDE a otevře se mi relativně jednoduchý editor, ale kde můžu upravit jako hodně základních věcí, typicky komentáře typa, prostě nějaké obecné úpravy. Taky to můžu použít jako triviální editor a vlastně s tím pracovat, protože samozřejmě každý commit je pušený na CI, takže na dole vidím výstup CI. Modifikace si můžu stageovat po, myslím, že po patchích, takže no, jenom samozřejmě dneska fakt si GitLabu nedaří, to nenačte ani obsah jednoduchého souboru, předtím mi to házelo jako hotovo do toho, takže ale demonstrace jsem zabavil. Dejme tomu, že bych přidal vlastní komentáře. Dám commit, můžu si vybrat, jestli to chci přijde do té větve toho merge questu. Když to by samozřejmě hnedka po dalším commitu merge questu. Nebo si to můžu dát úplně novou branch a udělat si vlastní nový merge quest. A tak podobně, tak typické věci byste to čekali. Prostě základní funkcionalita, která vás začíná zase 80% toho, co všech to svět dělá. A nemusíte otvírat editor takhle. Samozřejmě znovu branchíme to vytvořit nový merge request a tak dále. Takže to je jedna z část, kterou byla relativně nám nedávno, asi přibližně rok stará feature. Takže to je Web IDE, jak jsem říkal, vydáme nějaké quickfixy, opravy failnutých jobů prostě a tohle základní věci, kdy mu moc odejde, nemusím, nepotřebuji kontext celého kodu. Je to ještě malá věc, kterou jsem chtěl ukázat, jestli se načte. Jsou vlastně inline komentáře. To je asi půl roku stará feature, kdy já můžu napsat nějaký komentář přímo v řádku kódu a opravit typu a nikdo nemusí se otvírat editor, dělat prostě poloviny a stačí clever na apply suggestion a to změnu přijme. Triviální věc, ale ušetřilo to hodně času, zvlášť, že jsem třeba pracoval jako DevOps team, tak jsem vlastně takhle mohl fakt jako jednoduše komunikovat s tím, co mají fixnout a nechat na někdo zodpovědnost, kdy to udělají.
používáte Reply, který víte, Insert Suggestion, a tam se přímo i copy-paste ten kód, který vlastně byl předtím změněný, nebo je té změně. Teďka tam žádný není, protože jsem ho opravil znovu. Jedna z obrovských feature GitLabu je vlastně AutoDevOps. Není to jako něco mýtického, je to spojení jako tří vlastně feature GitLabu. Jedna z nich je Kubernetes, nebo integrace Kubernetes do GitLabu. Další je CI, respektive CI pro mě pomocí, kterých tam tedy budu se nastavit nebo customizovat, jako, ať už jde o počet replik, nebo o to, které by se mají spustit a které se nemají spustit. A pak mám container registry, což je registry, kterou GitLab poskytuje zdarma neomezeně. Na to DevOps to vypadá přibližně takhle, že ta hlavní výhoda je to, že já nemusím vlastně napsat vůbec nic, když otevřu strom, tak víte, že tady mám tohle celý obsah mého repozitáře, mám tady GoMod, ve kterém mám napsanou verzi Go, mám tady main Go, nic víc, žádné CI definice a tak dále. Prostě jsem jen tam plácel main Go, které tam můžu ukázat, jsem se našel. To je prostě nějaký tupý server, co se vyruje prostě dokumenty z user share. Potom jsem to povolil nastavení CICD nastavení, když samozřejmě to automaticky jako je to vypnuté, aby se váš kód nepušoval na jejich shadované run rate v začátku, takže se musí zapnout sami. Vy si to nastavení prostě zapnete a najednou vám to zblíží aplikaci. Používá to na pozadí zase relativně standardní technologie, což je Heroku-Vize, takže to dokáže zblížit PHP, Ruby, Node.js, Go samozřejmě a podobně. Nemusíte to vůbec řešit a výstupem máte vlastně jako Docker container, který můžete používat. Což najdete pak, jo, package je vlastně tady container registry, tady jsou spis blběné, jo. Tady samozřejmě když tady máme ještě velkou tool, na které se dělal magic vlastně. Tyhle image pak můžete pullovat, můžete samozřejmě mazat a můžete si sami i pushovat jako bez buildu image do registry. Je to prostě plnohodnotná registry pro ukládání do imageu. Takže to je základ toho AutoDevOps, tady pak víte, že tady ještě deployment strategy, tomu se vrátím později. A mám tady prázdné repo, nic z něj není. A se s ním musí GitLab lokálně, musí za to vlastně rychlejší dostat. Takže víte, že tady je prostě nějaká pipeline, která se s tou komitou postavila. A když se rozkliknu tu pipeline, teda se já jsem si s ním určitě snažil několika pustit, abych to dostal na ten kubu napísal. To asi napíšu na tom blog. A víte, že pipeline jako by default je vlastně celkem dost jobu. První je samozřejmě ten build, který postaví z Heroku-Vize, postaví ten Docker container. Je tady kontrola kvality, skenování kontejneru, skenování dependencí, skenování licencí, které si můžete nastavit. Podpora statických testů a pak samotný test aplikace. Je tam ještě DAST, DAST, který je jako dynamické testování, které když by fungoval Kubernetes, tak to pustí na Kubernetes přímo ty instanci aplikace, provede pod ní dynamické testy, se střelí to prostředí a máte tam místo. Pak je production, ten bohužel neprošel. Tím, jak je tady nastavení, tak je tady continuous deployment to production zaškrtnutý jako výchozí volba, takže když něco pušnu do masteru, tak to automaticky je na produkci, samozřejmě až potom, co projdu všechny ty pipeliny. Takže tady automaticky GitLab vytvořil push do produkce. Tady bohužel firma. Technicky to GitLab dělá pomocí Helmu a prostě nasadí pomocí Helmu nový release. Poslední feature v posledních asi půl roce přidali právě hodně věc, co se týká security, takže teďka jdou vytvořit vlastně bez nějakého složitého nastavování oddělené environmenty, které jdou kontrolovat podle toho, jestli někdo owner toho repa nebo master toho repu, nebo je to jenom developer, který má přístup třeba na review appy, ale nemá přístup na funkční aplikace.
a i ty si jako pro mě nebyl teďka kontrolovat podle toho, kdo jde. Nemusíte ani za to platit vlastně. Co rozdíl proti free verzi je, že v placené verzi máte přístup více jako Kubernetes Classroom, ale předtím byl přístup do více environmentu, který ovlivňoval přístupy, teda možnosti přístupu vývojářů, byl taky placený, ale teďka už je free. Když tady když se snaží udělat deploy, ten bohužel neprošel, ale můžeme předstírat, že to je deploynuté a že je všechno v pořádku. A pak by tady je ještě jeden job, to je performance. A ten performance job to vlastně znamená, teda udělá performance testy na té produkci. A stejně tak ten performance job dělá testy na feature branchi třeba. Takže pak se mým version requestu objeví test produkce, test feature branchi a vidím, kolik si třeba zhoršil performance, který byl aktivní vůči produkční aplikaci. Nevím, jak moc je to užitečné jako u velkých aplikací, ale malá aplikace, že když jste něco zdvojnásobili, prostě dal montaj něčeho, tak je to... Vám to prostě ukážu mezi testu, ale tam jasně něco proběhne. A tohle všechno máte jenom tím, že tam pušnete prostě nějaký GoFam nebo npm package, nebo index.js a podobně. Nemusíte vlastně vůbec nic řešit, protože má tohle. Ale... Což je celkem super. A... Jo, jsem asi nezmiňoval, PCI to běží zadarmo. Já nemám nějakého CI runera tady vůbec, který jsem absolutně nenastavoval, takže i to CI jsem zadarmo, je tam týkonem ve výchozí stavu asi nějaký 2000 minut nebo tak nějak, ale můžete si dokupovat jenom minuty, nemusíte jít upgradeovat nějaký velký plán, takže když to prostě přes 3 týden měsíc, tak si prostě dokoupíte za pár dolarů minuty a jdete dál. Což jako je daleko jednodušší, než nastavovat vlastní runery a řešit prostě blbosti kolem toho. Takže pro vyloženě ten DevOps přístup nebo Agile přístup udělat proof of concept náhodilo někde, je tady tohle fakt super. Jo, není to žádná magie, vlastně na pozadí toho je jeden velký CI, GitLab CI file, který není po repozitáři, ale vlastně jako pro globální instance toho GitLabu a z něj se referencují všechny ty joby, které se pouštějí. Takže vy si samozřejmě můžete naimportovat ten CI file, změnit si ho, dělat s ním, co chcete, není to jako black box, do kterého nikdo nevidí. To bylo jen obrovský vešovisk, který vlastně nespolno joby. Pak samozřejmě díky tomu, že to je jenom skript, tak vlastně tyhle nastavení jsou taky v pozovkách CI pro mě, které říkají tomu skriptu, které joby má pouštět a kolikrát. Takže třeba pak tam, jsou tam 4 joby, jako na 25%, na 50%, na 75%, na 100% na produkci. A nebo je tam pust to na staging a čeky na pokyn na setí na produkci. Takže vy si to pak třeba můžete rozšířit tak, že uděláte si deployment, nechat tam deployment na staging a pak si přidáte třeba integrační testy na stagingu a pak teprve povolíte nasazování na produkci. Teďka nebudu ukazovat, že to je relativně, no bylo by to trochu složitější, ale prostě je to takový základní template, který pak můžete rozšířit podle svých vůle nebo zlou vůle. Jedna maličkost, právě nepotřebujete kupovat celý... Nemusíte kupovat celý Kubernetes, nebo kupovat, teda kupovat server na celý Kubernetes, můžete koupit jenom jednu levnou mašinu a nastavit tam KS3.io, což je lightweight Kubernetes, který jako má těch 80% Kubernetes feature, ale je to vlastně plnohodnotný Kubernetes API, ale nemá některé resursy, které většinou nepotřebujete. Jenže se mi nepodařilo to s tím rozjet, takže tam zjevně některé potřebujete, ale... Konfigurace je triviální, je to v CI variables, to nebudu ukazovat, každou variable můžete říct, do kterého environmentu mají, takže můžete dát variable, které jsou vítané pro staging, production, so. Jo, to jsou ty deplementy. Debugging teď nemůžu ukázat, ale prakticky, když máte rozjetý Kubernetes, tak se můžete připojit do kterékoliv, nebo ne, do jednoho kodu, který běží v tom environmentu, takže můžete jít přímo do něj, si psát tam příkazy, debugovat věci, tak dál. Stejně tak to funguje u CI-ka, že se můžete připojit k tému jobu, pokud nastavíte si jej ráno správně a třeba 30 minut máte čas na to, aby se tam připojili a napisat, co bylo špatně v tom jobu. Když to možná jako lehký troubleshooting prostě pro základní věci. Obrovská feature, co GitLab přidal, což je vlastně ten nejnovější věc, nebo relativně nejnovější, je
přímý a cyklický, teda nezacyklený graf. Takže když pustíte stíhajko, tak si můžete nastavit, které joby mají běžet, i když jsou v dalších stagech. Takže třeba když budete typický NPM-ko a máte k tomu nějaký, nevím, PHP-čkový build, tak to NPM-ko může trvat daleko díl, tak necháte prostě vyjet testy na PHP-čko předtím, než NPM-ko doběhne svůj build stage a test stage PHP-čko může dokonce s tím už hotovat. Takže tím se může ušetřit jako strašné množství času. Na monolitu, tam myslím, že to bude úplně šílená úspora. Že ten byl většinou trval tak 15-30 minut, tak se s ním vyžije. Asi tam mi to ušetří hodně času. Pak jsou ještě možnosti, jak dědit šablony. Tečkové šablony se nevykonávají, takže pak můžete používat v definicích jako šablony. A pak jedna dobrá zpráva pro lidi, co jako já dělají boty, kteří fungují přes Git. GitLab má de facto Git API, který můžete dělat merge requesty, když pušete nové větve. To je typicky, jsme pušovali týmům jako věci a musím pak ještě do českou hodu prostě pustit, vytvořit tenhle merge request. Teďka už nikdo nemusí dělat nic, stačí napsat minuso několikrát za sebou a máte vyřešené. Což je fakt super na automatizaci. Může vytvořit merge request, nebo mu to jen odebrat merge request nějakou větev label, nebo nevím, jestli může zavřít, ale tohle jsou ty nejúžitečnější asi 12. A to je asi nejjednodušší cache, a teďka nechám otázky před na ten zbytek, když se s ním už nedostalo. Jestli nějaké jsou, tímhle si můžete prostě nejtriviálnější cacheování urychlení, že bude prostě cacheu všechno, co jsem tam nechal. Dotazy nějaké? Jo, nápady? Jenom se zeptám, tohle to řešení je celé jakoby zdarma? Jo, ale je tam ta podmínka, a to je ve filozofii jako GitLabu, pokud jste open, tak je to zadarmo s tím premium featurema. Ale pokud chcete private, tak si musíte zaplatit. Což jako je celkem fair. Proto já tam mám ty DAG, SA, teďka nevím, jestli říkám dobře. No prostě ty testy, jako statické a dynamické, že to je vlastně jako feature, která je placená, ale že ten kód otevřený, tak je to zadarmo. Já bych se zpětal, jak funguje ten auto DevOps, například on dokáže spoznat i typ toho projektu, kdyby tam byla dotnetcoreová aplikace například. Jo, to je součást toho buildu právě, protože build používá Heroquize, což je jako takový all-in-one řešení pro všechny jazyky. Mm-hmm. Není to ideální do produkce, protože to je prostě Docker fakt, který mě obrovský bordel, jako, že ideální prostě na 100% nebo 99% dvou prostě projektů nebo 99% FM projektů, ale když si udělat, tak si můžu vzít vlastní Docker file, napsat si vlastní Docker file, a ten to může místo to, takže to může ušetřit hodně zdravou i nebo velikosti jako těch imidžů. A to je vložně jako, teďka mi to nezajímá, že mi chci ještě verze Dockeru, nebo jestli to bude v Alpine, nebo někde jinde, ale smyslím si, že to bude mi publikat jenom dás, protože ty je hodně. Ale jako je to pak, je to právě náhradí tady tyhle věci. Není má jiný dobrý talent. Tak další dotaz. Michael Gebauer bude tady ještě k dispozici. Díky, Michale.